hlavních rolích Sto pušek v českém znění Eva Hudečková, Petr Oliva, Michal Pavlata, Pavel Rýmský, Ivan Jiřík, Jakub Sajc, Jiří Kodeš, Kateřina Rychnovská, Adéla Draxlerová, Jiří Krejčí. Hudba. Kamera. Střih. Scénář, produkce, režie. Tak dobře, chlapci, připravte se. Tak, starý, dáme si do toho. Je čas. Jdeme. Dělej. Umřel kvůli pušce. Umřel statečně. Ale proč? Pro tohle? Pro nic! Pro nic! Come on, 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 come on
Seržante, ano, pane. Hlídejte tu holubičku, ale dejte si pozor, ať vám neuletí. Dobře, a... pane, jdeme, chlapi. Stát! Sesednout! Pojďte, hoši, pojďte, no, pojďte. Hele, ty jsi nějaká netýkavka, co? Pojď sem, pojď sem. Tak pojď, holubičko. Dobré ráno, amigo. Pomůžete mi? Mám svou práci. Nemám čas. Hledám jednoho člověka. Můžu vám pomoct? Není moc ochotný? Víte, tady jste v Mexiku. A lidé jsou tu trošku jiní, než u vás ve Státech. Vy to tu vedete? Ne, co potřebujete? Neviděl jste ho? Joe. Dobrý ráno. Kam jdeš, Joe? Bohužel, už musím jít. Říkal jsi celou noc, celý den. Celou noc, celý den? To jsem říkal? Řekl. Ale to už neplatí. Vojáci? Jo, musím jít. Zkuste, jestli není třeba v tom hotelu. Oni tam pouštějí indiány? Každého, kdo zaplatí. Okamžik, prosím. Jaké je vaše jméno? Poručík Franz von Kleme z německé císařské armády. Jsem tady jako poradce. Já jsem Leidecker, policajt. Máš peníze? Peníze? A na co? Nelez k oknu! Pro mě ne! Pár dolarů pro mě! Vím, že je máš. Já myslel, že mě miluješ. Jistě. Dáš mi peníze? Jo, ale možná později. Umím hezky křičet. Uslyší mě vojáci. To bys chtěl? Podle rozkazu generále. Máme 9 indiánů. Dobře. Co s nimi mám udělat? No... A co provedli? Ničili železniční trať. Vaši trať. Společnosti, ne moji. Proč to dělají, sakra? Proč? Proč s námi už 400 let bojují? Protože jsou to Jakijové, proto. Říkají si Los Tigres de la Rocas. Tigři z hor. Tvrdí, že trať je na jejich území. Co s tím uděláme? No, co je zvykem? Udělejte, co myslíte. Dobrá. Seržante. Co si přejete? Jako obvykle, potřek. Jak proučíte, generále? Jdeme? Pojďte blíž, ještě blíž.
Hezky k sobě. Výborně. Verdugo. Verdugo. Tohle nechci vidět. Je to vaše věc, ale já s tím nechci nic mít. Vím, že věci mají svou cenu. Kulka stojí peníze. Ale oni ne. To ne. Poslouchej, nebuď takový. Dej mi peníze, nebo ti udělám nepříjemnost. Pojď sem. Seržante Palete. Ano, pane. Pokračujte. Víte, co máte dělat. Indiáni, utečte! Utečte, Indiáni! Indiáni, smyšte! Smyšte, Indiáni, smyšte! Ať neutečou! Střílejte! Střílejte! Zastřelte je! Zastřelte je! Palete, tam na balkoně. Rychle nahoru a zatkni ho. Podpiš si, dělej! Prase! No tak. Je to hajzl! Jdeme! Zmiz, volka, ať už jsi pryč. No. Pane generále, zatkli jsme ho. Pořád. Škoda, že jsme ti pokazili zábavu, co? Rozplýlil jsi mi vojáky a Indiáni utekli. To bylo moc chytré. Ale teď tě mám. Jo, protože v tom hotelu není zadní východ. Chytré, moc chytré. Takhle ne, generále, tohle je cenný člověk. Proč pak ho raději nedáte mně? Možná, že zabiju i vás. Tak to by vám moc nepomohlo. Váš přítel? To není můj přítel. Tak co je zač? Bankovní lupič. Ukradl 6000 dolarů z občanské banky ve Phoenixu v Arizoně. Pane Leidecker, kolikže to ukradl? 6000 dolarů. Kdy? Před 12 dny. Před 12 dny. Chápu. $50. Kde je zbytek? Vypadáš jako Mexičan, ale nemluvíš jako Mexičan. Co jsi zač? Jasně, že nejsem žádný Mexičan. Moje maminka byla pravá indiánka a otec byl z Alabamy. Chápu. Doufám, že víš, jak se správně umírá. Já obdivuji statečné muže. Řekni, kde jsou peníze. Tak za co byste je utratil vy, kdybyste je měl? No, za ženské whisky, abych si užil. O, 6000 dolarů za 12 dní. To byste musel být ten nejlepší hřebec na světě. 6000 dolarů utratit za děvky za 12 dnů. Ne, ty peníze neutratil za ženský. Ani za whisky. Tak naposled, kde jsou ty peníze? Vždyť jste to slyšel, šéf. Půlku jsem utratil za whisky a ženský a zbytek jsem rozházel.
promiňte, pane, ale když strávil celou noc tady v hotelu, co kdybyste... Ano, jistě. Podíváme se tam. Hlídejte vězně, ať vám neuteče. Kde jsou peníze? Hej, příteli, tvoje máma se prej prodává na ulici, co? Asi umí jenom španělsky. Tak dobrá, kde jsou peníze? Vy jste opravdu oddaný zákonu? Co je na tom špatného? Nic, nic. Chytil jste mě. To je pravda. A teď tě odtud musím dostat. Víte, jenkýský policajt stejně s mexickýma vojákama nic nezmůže. Nepustí nás odtud. A co kdybys nás vykoupil? Přece se nenecháš zabít pro peníze. Já ty peníze nemám. Banka nelže. Sebral jsem je, ale hned jsem je utratil. Za co si je utratil? Za pušky. Pušky? Za 100 pušek pro Indiány. Tamhle ty chudáci, co tam visejí na telegrafních sloupech, jsou jakijové. Mí lidé. Jestli řekneš generálovi pravdu, budeš umírat hezky dlouho. Něco vám o něm řeknu. Řekli mu, aby se zbavil jakýho, jak jen to půjde. A on to udělá jednoduše. Všechny zabijí. Strávil si dost času ve státech. Jsi Američan jako já. A víš dobře, že nemůžeš vykrádat banky. Jo. Ale já se nevrátím. Ale vrátíš. Pěšky, na koni, nebo v pytli, vrátíš se tam. Jak to tam vypadá? Moc lidí. A co u vás? S trochou štěstí bychom se z toho mohli dostat. Myslíte? Jo. Vyskočím z toho okna za vámi. Tak dělej. Ať nám neuteče! Střílej! No. Střílejte! Seržante, palete! Shromážděte jednotku za mnou! Pospěšte se, rychle! Thank you.
Dál to nejde. Davo, dej ho koně. Seržante, jedeme. Myslím, že jsme je setřásli. Všechny. Přivezl jsi pušky? To víš, že ano. Posílá tě Romero? Kde jsou ty pušky? Proč poslal ženu? Muže by čekali. Aha. Tak kde jsou ty pušky, Joe? U cesty do Čelína. Nedaleko odtud. To doufám. Jsou tam. Co z toho máš ty, Joe? Žádný zisk, Sarito. Podívej, chtěli jste pušky a já je sehnal. Tak proč se takhle vyptáváš? Protože tě znám. Bože, od kdy jsi takhle kyselá? Ano, změnila jsem se. Viděla jsem, jak věší mého otce a pomohla mu zemřít. Slyšíš? Pomohla jsem svému otci zemřít. Takže na cestě. Do Čirína. Jo. Uvidíme. Humáro. Zatraceně. No proč to děláš? Neudělal jsem přece nic špatného. Jsi docela dobrý, Joe, ale neměl jsi mi utíkat. Jdeme. Kam jdeme? Do Fénixu. Jak to, že ti vůbec dali odznak? Asi jsem vzal práci, kterou nikdo jiný nechtěl, ale i ta mi trvala celý rok. A co dostaneš, až mě přivedeš? $200 a stálou práci. To ti za to ani nemůže stát. Záleží na tom, co od toho člověk čeká. Celý můj život za nic nestál, protože jsem neudělal nic pořádného. Ale teď jsem něco dokázal. Bude se o tom všude mluvit. O mně. Všichni se to dovědí. Jo. Vyloupil z banku. Jdeme. Mělo mě to napadnout. Lhal jsi mi. Nejsou tam žádné stopy, žádní lidé, žádné pušky. O čem to mluví? Jsou tam, pojď, já ti ukážu. Nikam nepůjdeš. Kde jsi ho našel? Já ho nenašel, on našel mě. Pomůže nám? Senore, pomůžete nám? To ne,
Proč ne? Stejně nemáš nic na práci. To není moje věc. Jdeme. Tak jsme se zase setkali. Ty vrahu! Zabijáku! Nech mě! Škoda, že na tebe teď nemám dost času. Lopezi! Ano? Víš, co s ním máš teď udělat? Jak poručíte, generále? Indian, tamhle! Za ním! Je pryč. A teď ty. Pane šerife. Pane míšenče. Až s vámi budu hotov, tak mi rád řeknete všechno, co budu chtít. Odvejte je ke koním. Nebojím se. Jen klid. Výborně. Hej. Podívejte, co jsme zabavili. Pušky.
dvou indiánům s mulami. No, kde pak asi dva indiáni vzali 100 pušek, co? Stáhli je zaživa. Pomalu. Nic neřekli. Hezký den, Vardugo. To jistě, pane Grimes. Olala, jak pak se máme? Dobrý den. Jmenuji se Grimes. Stephen Grimes. Jo, to je milý. To je od vás moc milý. Ano. Jsem také Američan. Co dělá člověk jako vy na tomhle místě? Pracuju u Southern Pacific. Provozujeme tu železnici. Takže se dobře znáte s generálem, že ano? Hele, Leidekre, o co vám vlastně jde? Když mu neřeknete, co chce vědět, tak vás zabije. Možná, že byste se za nás mohl přimluvit. Proč ho tu radši nevypadnete? Něco mu řeknete, cokoliv. 6 000 dolarů nestojí za smrt. A co pak on nás jen tak pustí? Jděte pryč a neotravujte. Podívejte. Jestli vás zastřelí, tak z toho budou problémy. A budou z toho nepříjemnosti. To určitě. Pro vás nebo pro společnost? Pro obojí. Přece znáte vztahy mezi Spojenými státy a Mexikem. To snad znáte. Podívejte. Vypadněte. Rozumíte? Vypadněte. Hej, počkat, Joe. Jenom moment. Má ty pušky a má i nás. Co můžeme ztratit? Jděte za generálem a řekněte mu, že s ním chceme mluvit. A co mý muži? Jak to vypadá? Bojují dobře. Dobře cvičí. Ale vojenský drill je jim cizí. Přehlídky přijdou později. Hlavně musí umět bojovat. Posaďte se, posaďte se. Co pak se děje? Pušky, pane. Někdo vyzbrojuje indiány. Když získají ještě víc pušek, budeme tahat tygra za ocas. Indiáni ty zbraně nemají. Mám je já. Ano, pane, prozatím. Von Klemen. Mám strach. To jsem chtěl, pane. Ne, myslím o vás mám strach. O mě? No ano, vy mi děláte starost. A proč? Nevím. Možná, že byste se měl vrátit do Mexico City. Byl bych opravdu moc rád, pane, kdyby se dal změnit rozkaz. Už vás tu nepotřebuji. Jak víte, pane, Němci vám sem přišli radit a tak vám radím. Jistě. Tak mi řekněte, jakou skvělou radu pro mě máte teď. Rychle to skončete s indiány dřív, než dostanou další pušky. To vím i bez vás. Pošlete je na jich a prodejte je dřevařům, tam jsou velké lesy. Ne, to nestojí za to, ceny jsou nízké, strava je drahá. Museli by mít doprovod, a než bychom je prodali, byla by jejich cena ještě nižší. Zabijte je. To je vaše rada? To je moje rada. Tak dobře. Takže celou tu dobu bylo těch 6 000 dolarů přímo tady před námi. Úžasné. Já si ho teď odvezu, generále. Dobře? Počkejte. Hned. Řekněte mi, kde jsou další pušky? Nevím, o čem tam mluvíte. Kdy dorazí? Odpověz na to, indiáne. Máte všechny. To není žádná odpověď. Další pušky nejsou. Jak to víte? Víte, Leidekren, už jsem vám říkal, že si myslím, že k ním patříte.
Já k nikomu nepatřím. On uloupil 6 000 dolarů a každý ví, že za tolik peněz víc pušek nekoupí. Odmítáte odpovědět? Žádný další pušky nejsou. Tak dobře. Škoda, pánové. Seržante Palete! Přejete si, generále? Vemte 2 vojáky a odveďte je. Rozkaz, Charlie a Manuel. Odveďte je pryč, rychle. Podle rozkazu, generále. Zítra ráno je popravíme. Jak poroučíte, generále? Co to znamená? Vypadá to, že nás zastřeli. Verdugo, já jsem jim poradil, že když vám řeknou, kde jsou peníze, tak je pustíte. Dám si! Vy si říďte svou železnici. A nepleťte se mi do velení. To si zapamatujte. Seděte dolů. Pospěšte si, rychle. Honem! Pohněte sebou. Honem rychle nastoupit. Pozor! Takže ty jsi ukradl 3 kuřata. Měli jsme hlad. A já tě za to popravím, teď hned. A ty? Prosím, co k tomu máš, generále, ty? Prosím, generále, to bylo proto, že jsme měli velký hlad. Můj bratr, matka a já jsme nejedli celý týden. To mě vůbec nezajímá, oba vás teď popravím. Prosím, generále, prosím vás, nezabíjejte nás, prosím. Odveďte je ke zdi. Moc prosím, generále. Ne, pane. Zastavit, stát! Pozor! Co se děje? Připravit! Nabíjet pušky teď! Zamířit! Pálte! Kdo se zbraň? Něco ti povím. Co? Myslím, že už je s náma konec. To tedy ne, dostaneme se odtud. Jo? Jo. Jak? Není to nic těžkého. Taková velká, obrovská ruka sem sáhne, uchopí nás a donese někam, kde bude spousta krásných ženských a moře whisky. Blbej for. Taky se moc nesměju. To není vůbec vtipný. Nepleť se druhým do věcí, to jsem vždycky říkal a taky se podle toho řídil. A nakonec toho chytrýho Lajdekra pověsí na plot s bandou usmolených indiánů. To máš pravdu, kámo. Tvý dny jsou sečtený a dopadne to s tebou moc špatně. A víš proč? Ne, nevím proč, řekni. Protože jsi byl dobrý polda. To máš pravdu. Protože ti na ničem a na nikom nezáleží jako všem těm frajerům s velkýma odznakama. Co ty víš o velkým odznaku? Ty seš jen obyčejnej míšenec. Vím to dost. Znám moc dobře ty stupidní městečka, kde je šerifem bejvalej holič. A znám taky moc dobře ty blbý poldy z velkých měst, jako je třeba St. Louis. O tom nic nevíš. To teda vím. Jen se na člověka podívaj a už je vinej, bez soudu. A právě tak to teď dopadne s náma. Protože těmhle chlapům nezáleží vůbec na ničem. Právě tak jako tobě. Protože jsi byl velký policajt. Tohle se ve Washingtonu určitě nebude líbit. A co budou dělat? Pošlou sem dopis, kde je jejich černý policista. A co potom? Budou vyzvídat. Budou se ptát mé společnosti. Tak jim tedy odpovíme. Vaší společnosti by mělo záležet na jejich tratích. A ne na 2 gringách, který se ztratili v Mexiku. Tak jdeme, vstávat! Jdeme! Jdeme! No!
Připravit! Pozor! Krameni zbraň! Zamířit! Válka! Tak dobře, jdeme. Počkejte, pánové. Otče, zkuste, jestli nespasíte jejich duše. Doprovoďte je. Synové, dovolte mi, ať vás připravím. Podívejte se, my nejsme žádní vaši synové. I když jich tady pár, určitě budete mít. Strach a zoufalství jsou lidské vlastnosti. A my jsme všichni lidé. Připravte se zemřít v pokoji a míru. Proč si nepromluvíte s Verdugem o pokoji a o míru místo toho, abyste někoho připravoval na smrt? To je v pořádku, nikdo není připravený na smrt. Chci, abyste odešli s láskou v srdci. Chci, abyste táhnul do pekla. Rád bych slyšel vaši zpověď. Víte co, přestaňte, já o to nestojím. Připravit! Pozor! Na rámě zbraň! Lejdekre? Co? Je mi líto, že ses do toho zaplet. Ale ne tak líto jako mě. Připravit k palbě! Zamířit! Chci jejich hlavy. Ženská, co? Jo, pěkně tvrdá. Poslouchej,
Teď, když máte pušky, co s nima uděláte? Dáme je generálu Romerovi. Generálu. Když se sejdou čtyři Mexičani, je jeden z nich generál. Podívej. Romero si může říkat, jak chce. Znám ho už od mládí. A vždycky shromažďoval lidi k boji. Ať je to, jak chce. Jiného nemáme. To je dobře. Já a tenhle jedeme na sever. Opravdu? Jo. A co, kdybychom počkali a odvezli ty pušky Romerovi? Potom můžeme na sever, co? Ne, to ne. Leidekre, to ti to nestačilo? Viděl jsi ty zastřelený Indiány? I ty problémy, co jsme měli s puškama? My? Jo, my! Hele, strávil jsem 15 let v kavalerii tím, že jsem honil zlý Indiány. Ale tohle není moje věc. To není moje práce, nebudu se do toho plést. Nemám moc rád Indiány. Měli jsme ho zabít. Jo. Myslím, že má pravdu. Víš, v čem je tvůj problém? Jsi hloupej. Jsi obyčejný černý hlupák. Nechci se s ním tát přes celý území Mexika. Tak co bude? Zdá se, že nemám na výběr, co?
Tady se rozdělíme. Odvezte pušky na druhou stranu. Setkáme se v Delgadu. Pojďte, já vás s ním seznámím. To je on. Dobrá. Tamar, senior Leidecker, náš přítel. Moc mě těší. Jídlo pro vás. Můžete jít. Pojďte za mnou, tudy. Jo, ten je divnej. Podívejte, pojďte za ním. To jsem ještě neviděl. Je. Řekněte, na co se to dívají? Nikdy předtím černocha neviděli. Ještě chvíli se budou dívat a stane se ze mě čili paprička. Dobře, tak jděte. Jděte. Raději bych si dal pořádnej biftek. Už si mě mohla několikrát zabít. Ano, to je pravda. Ale potřebuju tě. Na co? Podívej, ty pušky. Jenom díky nim tu Joe zůstal. A zůstaneš i ty. Chci, abys nám pomohl. Ne, to neudělám. Ty se bojíš? Jo. Jo, asi ano. Nebojím se, že po mně budou střílet, to už se mi stalo. Ledikre, víš, když se k nám připojíš, jenom na čas, nemusíš se bát o svýho Joa. Bude tvůj, až to skončí. A ty s ním nic nemáš? Ne. Nevěřím mu, je to špatný muž. Špatný, ale chytrý. A pro nás důležitý. Nic jiného? Ne. Nic. Tak to ne. Odvedu si ho a nehodlám o ničem smlouvat. Máme problém. Verdugo je asi půl míle za náma, ale asi nás neviděl. Vezmeme ty pušky a vypadneme. Nicky, koně! Pospěšte si! Pušky rychle honem! Heja! Heja, heja! Hej! Adios. Díky, chlapče.
Ne, já nevím. Já nic nevím. Rychle! Jeďte dál! Generále. Seber děti a odvez je na ranč. Rozkaz, generále. Když dovolíte, myslím, že by bylo lepší získat ty pušky. Von Kleme, řeknu vám něco jednou provždy. Pamatujte si to do budoucna. Zapamatujte si, že nedělám nic neúčelného. Tamare, to jsem já, Sarita. Děti. Kde jsou? Na ranči. Na... Děti. Odvedli všechny děti. Drží je kvůli puškám. A drží je i kvůli nám. Musíme se vrátit. Sarito, předáme pušky Romerovi a přijdeme s více muži. Ne. Musíme osvobodit ty děti. Osvobodíme. Tiše a rychle.
Prima. Jestli pak umřel připravený. Otevřete bránu! Kdo je tam? Seržant Palete, rychle otevřete! Jak poroučíte, seržante? Hned to bude. Tě zase vidím. Já. Tam, kde je whisky. Ale tady ho nikde nevidím popíjet. Ne, nestřílejte, Leidekre! Proboha, ne, nestřílejte! Nevěděl jsem, že jste to vy, opravdu! Hej, Joe, podívej, co jsem našel. Hele, chlape, hele, ty to pořád ještě s tím Fénixem myslíš vážně? Na to vem jet, hombre. Teda ty seš ale parchant. O, co s ním uděláme? Myslím, že s ním naložíme tak, jak je tady zvykem. No, já se o to postarám. Leidekre, to je přece hloupost, to není zapotřebí. Nech ho naživu, bude nám užitečný. Ošetřím ti to. Nic to nebylo, co? Hm?
Trochu nobl, nemyslíš? Pro mě? Moc nobl pro mě? Přesně takový měla, když tady pracoval můj otec. Teď je mrtvá. Verdugova žena. Ach, to už je dávno. Tohle by ti slušelo. Nelži. Víš, že jsi docela fajn chlap, Leidekre? Snad máš pravdu. Ale nemusíš mi nic namlouvat. Proč jsi policista? Je to práce, každý musí něco dělat. Důležité je, jaký člověk dělá, a ne jaká je. A ty jsi v tom opravdu dobrý? Moc se to neliší od kavalerie. Dělám, jak nejlíp umím. To je ale dost těžké. Za všechno zlé, co jsem ti řekla. Ti dám tohle. Ne! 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 Au! Ne! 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 Prosím tě! Takhle ne! S tebou ne.
Viva Leinecker! Viva Leinecker! Viva Leinecker! Viva Leinecker! Leinecker. Romero. Proč? Vezeme pušky. Romero je mrtev. Zemřel včera. Ano. Černý gringo. Už jsme o tobě slyšeli. Dnes je dobrý den na cestování. Pojedeme. Vy jste naše jediná spása, generále. Co to blázní? Co mají pořád s tím generálem? Ty to nevíš? Ne, nevím. Zdá se, že si tě zvolili za novýho generála. Nejsem žádný generál, to je přece ta největší pitomost. Jdeme. Buenos días, generále. Hele, řekni jim, ať jdou pryč. Ať za mnou nechodí. Poslyšte, už je tu generál. Viva generál! Řekni jim, ať jdou pryč. Že nejsem žádný generál. Pro nikoho, ani pro indiány s holým zadkem. To nejde. Jak to vypadá? Tak už zase velíš kavalerii. Můj generále. Ty pušky tam určitě někde jsou. Řekl bych, že jsou u Romera. Ne. Myslel jste na ty pušky a munici? Teď se jde z hor a budeme mít válku. Já znám Romera, je to umírající tygr. Ten by sem nepřišel ani z 10 000 děli. Ne. To je Leinecker. Chci jeho hlavu nabodnutou na kulu tady na náměstí, aby ji každý viděl. Leineckerovu a těch druhých. Pane, myslím, že bychom měli jet za Romerem. Tak poslouchejte, von Kleme. Já znám Romera, znám ty hory, znám svoji zem a vy ne. Držte hubu. Mlčte a poslouchejte mě. Musím dostat Leinekera. Dobrou noc, generále. Dobrou noc, generále.
Dobrou noc, generále. Už máš hotovou večeři. Tortilu? Ne. Podívej, co jsem připravila. Chtěl jsi biftek. Tak, takhle to je. Jestli to tak chceš. Tady? Ano, ano, to bude dobré. Leidekre, jsi můj muž. S takovými věcmi bys měla být opatrná. Nemusím být opatrná. Budu tvoje žena tak dlouho, jak mě budeš chtít. Ty mě nechceš? K čemu, Verdugo, používá ten vlak? Co chcete dělat? Odpovězte mi. Přece nemůžete... Nechcete zničit vlak? Jak dlouho myslíte, že budu čekat na odpověď? Klidně vám uříznu hlavu a pošlu ji k vám do kanceláře. Vlak zásobuje jednotky. Z Nogales do Hermosil. Je dobře střežen. Zastavuje někde cestou? Ne. Nezastavuje. V poušti je vodní pumpa. Na planině. Tam zastavuje. Snad ho opravdu nechcete zničit. O tom si promluvíme ráno. Leidekre! Bože. Pane Bože. Ten ti nepomůže. Ženskou? No, děláme!
Já si to s tou kožičkou rozdám. Hned ji sem přivedu. Na holubičko. Ne. Ne tak blízko vojáku. Moje holubičko. Není tady. Jo. Tak to určitě nepřijel, protože jsem celou dobu sledoval jeho auto. Jaké máme ztráty? Nevím to jistě. Díky. Udělala jsi to moc dobře. Viděl jsi Grimese? Ne. Naposled jsem ho viděl, když jsme se zakopávali. Viděla jsem ho. Měl koně. Sadím se, že teď už je skoro v Nogales. Co teď budeme dělat? Naložíme vlak, pokračujeme. Eriko? Kdo je to? No, dobrý den. Dobrý den. No, dobrý den. Pan Verdugo. Je tady? Granši, mohli tě zastřelit. O co se to snažíš? Chceš snad být dobrodruhem?
To je dobře, protože to ti nesedí. Řekněte mi, pane Grimesi, jak je to možné, že jste byl s nimi? Namířili na mě zbraň a pak mě věznili. Jak dlouho? Tak dost. Konečně vrátil se. Utekl jste. A to je dobře. Ano. Chtějí zaútočit na město. Opravdu? Jak? Zmocnili se vlaku. Určitě. Viděl jste to? Slyšel jsem jejich plán. Nemohl jsem nic dělat. Ne, jistě ne. Hele, pustíme je sem a až vystoupí z vlaku, tak je pobijeme v ulicích. To by byla velká hloupost, ten váš nápad, pane Grimesi. Teď, když je máme hezky všechny ve vlaku, tak je pustíme do města a do ulic. Grimesi, ten váš vláček prostě budeme muset obětovat. Těch pytlů tam dejte víc. Rychle, ať je to vyšší. Honem, honem, honem. Poručík, ty zůstanete s kulometem tady. Ano, pane. Všichni připraveni? Chci, abyste byli připraveni, až vám rozkážu. Ano, generále. Stop!
Udělali jsme to dobře, ne? Jo, asi ano. Vyhráli jsme, nebo ne? Tak co? Vyhráli jsme? Jo. Měl byste vědět, že se mi podaří dát vlak zase dohromady. Nebude to hned a budu potřebovat pár mužů. Jo. Je důležité vědět, na čí stranu se postavit, ne? Proč myslíte? No, podívejte se tamhle. Jste teď jejich vůdce. Přemýšlejte o tom. Já nic takového nejsem. Oni si to myslí. Opravdu? Tohle je teď vaše a máte i svoje vojsko. S nimi můžete ovládat celé území a dělat si, co budete chtít. Vy na to chcete říct ne? To udělám. Ale ne. Muž jako vy? S vaší inteligencí? Celý tenhle stát může být váš. Celá Sonora. Ne, to ne. Ale ano, nemáte na výběr. Rozhodli všechno za vás. Víte, co se stane, když teď odejdete? Bude tu anarchie. Cože? Tihle lidé, vaši lidé, se bez vůdce rozpadnou. A pak přijde do vašeho města jiný generál s jiným vojskem. A v ulicích zase poteče krev. Budete potřebovat další muže, zásoby i železnici. Myslím, že se domluvíme. Hlajdekre! Snad neodjíždíš. Jo. To přece nemůžeš. Beze mě se přece nevrátíš. Co jim chceš říct, jak jim to vysvětlíš? Prostě jim řeknu, že jsem tě nepřivedl. Ale to snad uvidí sami, ne? Ale ty seš vůdce. Chci říct, že když odtud odejdeš, bude to anarchie. V ulicích poteče krev. Teď budou následovat tebe. Pro tebe je to příležitost. No ale Lajdekre, k čemu se tam vlastně vracíš? Nic nepřivezeš a třeba tu práci ani nedostaneš. Za všechny ty roky vůbec nic. Na to jsem už myslel. Myslel? A na co jsi přišel? Že se tam vrátím a zkusím to znova. Hlajdekre, nemám jít radši s tebou. Ne, to ne, Joe. Ty patříš sem. A já patřím na sever. Jak už jsem říkal, chci to ještě jednou zkusit. A Joe... Hodně štěstí, amigo. Zatraceně, musíme to vojsko dát dohromady. No tak rychle, pojďte se všichni. Dobře, dobře. Thank you.
České znění. Zvuk Václav Hálek, produkce Jaromír Šindelář, Jana Prášilová, překlad Zbyněk Skřivánek, dialogy a režie Jana Stejskalová. Připravilo studio dubbing AB Barandov. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1995.